čas ztišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na úterý velikonočního oktávu. Evangelium podle Jana, 20. kapitola, 11. až 18. verš. Ale Marie stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a spatřila dva anděly v bílém rouchu, sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo, jednoho u hlavy a druhého u nohou. Otázali se Marie, proč pláčeš? Odpověděla jim, odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše, ale nepoznala, že je to on. Ježíš jí řekl, proč pláčeš, koho hledáš? V domnění, že je to zahradník, mu odpověděla. Jestliže ty si jej, pane, odnesl, řekni mi, kam jsi ho položil a já pro něj půjdu. Ježíš jí řekl, Marie, obrátila se a zvolala hebrejsky, rabuny, to znamená mistře. Ježíš jí řekl, nedotýkej se mne, dosud jsem nevystoupil k otci, ale jdi k mým bratřím a pověs jim, že vystupuji k otci svému i otci vašemu a k Bohu svému i Bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim, viděla jsem pána a toto mi řekl. K víře ve vzkříšeného Krista nedochází u Marie Magdalské díky vidění andělů, ale až ve chvíli, kdy Ježíš sám osloví jejím jménem. Uvěřila hned, jak ji oslovil, s jistotou. Poznává jej po hlase, srdcem i citem. Je tak vzorem zralé víry. Poselství, které pak zvěstuje bratřím, platí i pro nás. Pán je živý a každý z nás jej má hledat cestou víry, s jistotou, že když vykonáme to, co je v našich silách, abychom jej nalezli, on sám nám pak v tu pravou chvíli vyjde vstříc a dá se poznat. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Vladimír Jan Evangelista Hladík, klášter kapucínů Sušice. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.